Dneska jdeme do sekáče, musím se teda ještě nejdřív oholit, vypadám jak homeless. A budeme hledat nějaký outfity na Colors. Půjdeme do 2 nebo do 3 a jsem zvědavej. Jdeme si dát ještě kávu. Jdeme na to. Ať nás to probudí, protože včera jsme si dali na horor a nemohli jsme vůbec spát, já teda. Ano, to byla krušná noc, to vám musím říct. Jsem zvědavej teda, jestli něco najdu, protože už jsem byl párkrát a zatím jsem našel jenom jednu věc. Jako v té pánské sekci prostě toho vždycky jenom tílko, no. Takže uvidím. Používám na vlasy tady tohle. Už jsem vyzkoušel strašně moc různých produktů, já nevím, no. Nic mi úplně vyloženě nevyhovuje. Prostě nejlepší jsou za mě ty prášky, no. Tady tohle. Nevím, jestli třeba... Co? Pudry. Prášky ne, pudry. Protože už jsem vyzkoušel různý pěny, různý vosky, různý gely a všechno vám prostě ty vlasy tak nějak jako zamastí. Tohle taky není ideální, jo, ale aspoň to nemáte úplně jak... mám to jak Robert Pattinson. Když jste viděli takový ty interviews s ním, jak vždycky má ty crazy hair. Takže to nějak prostě tady pomlátím. Taky dneska dáme minimalistický. Jsme si udělali kávu, Luděl má ještě plnou a já už jsem to čaknula. Takže dneska hledáme nějaký trochu barevný styl, když už jsou to ty Colors od Ostrava. 69? No, tak to je dobrý. Zavítal do pánské sekce, ukradnou mi všechny oblečení. Tohle jsem zrovna jsem chtěl to růžový. Tohle, že? Jo. Můžeš to počít jeden den. Jinak já jsem našel 2 trička a teďka už tady finišujeme a jdeme se přesunout do další lokace. No tady jo, já jsem vám chtěl po říct takový nepsaný pravidlo. Já si nikdy ty věci neskouším. Prostě neskouším, jestli to prostě nechce dávat na sebe, takže to je takový vždycky pokus omyl, jestli mi to sedí nebo ne. Ještě jsem našel tady tohle tričko s límečkem, no a ten můj slavný pokus omyl, to, že si nikdy nic neskouším, tak tohle jsem si fakt chtěl zkusit, protože to vypadalo, že to je malý, ale nakonec by to sedělo. Tak, první taška Secure, mám 2 trička, tyba, to je fakt hrozný. Souváme na lokaci číslo 2. Druhý Genesis levnější. Druhý Genesis a pak si půjčíme kola a jdeme do hrabárny. A ještě si dáme teď svačinku. Ještě si dáme svačinku, jo? Aha. No ve flašce, já jsem vzala. Může tvrdší trošku, ale je včerejší. Dá se. To asi nefunguje. Jo? Dneska to mají za 70, ale pouze dnes 50% ani. Pouze dnes, takže za 35 korun jenom. Našla brýle. Ale pozor. Přilaž se. Ty vypadáš úplně jak Frozone. Služíš nějakou. Počkej, ale tady ty bych si měla ale vzít ani. To by si měl vzít, jako to zazáří úplně. Co? Vyberte něco dobrýho, ať vám nenadají doma. To je Taška je zase o něco plnější. Krásnou košili si skoupil. Jo. My teďka jdeme do poslední hrabárny. Tady si bude otevřená. Potom pojedeme na kole domů a já vám ještě natočím video, jak mi ty věci sedí a zkusím nějaký fity s tím udělat. Moje vlasy dneska vůbec nespolupracují. Matrix. Mě by zajímalo, spočtejte, kolik Luďa řekl v tady tom videu vlasy, kolikrát. No já to všechno vystříhám, takže to řekne jenom jednou. Jinak by mě zajímalo, napište mi do komentářů, jestli chodíte do sekáčů připravení, že už víte, pro co jdete a hledáte jenom určitý kousky, nebo jak já, prostě freeball, procházíte kousek po kousku a co se vám líbí, tak si vemete a nějak jako neřešíte úplně, jestli to sedí do šatníku. Tak mi dejte vědět do komentáře. Dneska jdeme úplně jak Freďouni. V každém sekáču to je rychlovka, všechno projítý. Už Dneska mají větší zítky, no. No, takže už to jde trochu cítit. Ať už jsme doma. Přesně tak.
Všechno moje. Koupil jsem si pláštěnku. To se bude hodit. Pláštěnku, protože má prší. Jdeme do posledního takového trochu pofidérního sekáče, co se tady otevřel asi pár týdnů zpátky. Tak jsme zvědaví, snad nás tam nikdo nepřepadne. Je tam i levná drogerie a obuv. Tak jak se ti líbil poslední návštěva? Já jsem si vzala tričko jenom kvůli tomu, že jsem tam šla na záchod, tak mě bylo blbý, že jsem si nic nekoupila. Já jsem si to ale myslel, že jsi to vzala kvůli tomu. Ale stalo 39 korun. Jo, hele, dobrý. Můžete si tam nakoupit oblečení, zároveň i nějaký fejkový aviváže z Německa, který vůbec nebudou smrdět, ale budou 2 roky prošlý, takže to je úplně v pohodě. A toaletní papír. A toaletní papír, který musí někdo vytřel a znovu to umyli. Ježiš. Ne, jsem srandu. No, takže kolik dáváš tady tomu perfektnímu obchůdku, životnost? Já tak 3 měsíce. Takže paní, životnost. Životnost, před sebou pár dobrých let. Já tomu Jako. taky dám tak 4 roku a bude to konec. 4 roku, taky si myslím tak 3 měsíce, no, že to vydrží. My jsme teďka v hájemku ještě. Anička je na misi sehnat nějaký stříbro na krk. On má přijet kurier v 11, tak se dostihneme. Ale já myslím, že moje anténa to vycítí ani. Dívej, že moje anténa vycítí, že ten kurier přijde. Upozorní nás. Že už jsme přišli domů, takže si rovnou zkusím ty věci na sobě a rovnou si aspoň spolu zabalíme kufr a outfity, co si beru na Colorsy. Už máme večer. To příchodu sekáče uplynulo asi 5 nebo 6 hodin. První věc jsou ponožky, trenky a pyžamo. Táhnu tady nějakou magickou tašku na nějaký parfémy nebo něco. Třeba tady tu zelenou taštičku. Ta by asi postačila. Takže tohle, cestovní deodorant. Co tady máme dále? Paradox nebo Paradigm? Teď nevím. Asi Paradigm, to je ta pánská verze. Takže to bude na denní nošení. A na noc si máme Invictus Victory. Myslím, že se to jmenuje Victory, zase nevím, jak se to jmenuje. Bergamot cítit hodně, já tam cítím trochu pomeranče. Fakt voňavá. První pomoc. Lékárničku. Jestli nemáte lékárničku, všude kam jezdíte, asi se vám ještě nic nestalo. Takže já jsem si vzal pomocníka. Nevím teda na co si ho, dám si ho tady na něco. Dám si ho tady na věšák třeba. Jinak tohle není první outfit, nebojte se, to je moc bílé barvy, ale napadly mě tady tyhle šortky. Líbí se mi ten pásek, co jsem dneska vytriftnul. Takže budeme tam středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. V neděli si můžu vzít to, co si vezmu asi zítra. Takže potřebujeme 5 outfitů. Tady budeme celý den. Takže tohle je outfit number 1. Jdeme na další outfit. Takže druhý outfit budou tady tyhle šortky, riflový. Harley tričko asi dám k těm bílým šortkám předtím, protože tohle mi přijde, že je moc světlý. Úplně mi to k sobě asi nejde. Nevím, co myslíte? Každopádně tohle tričko si vemu, když tak k těm světlým, takže máme druhý outfit. Teďka jsem mu tady ten wife beater. Mám to na ruby, ale to neřešte vůbec. Takže tohle tílko a tady na tohle si dám tady tu review košili. No tak teď jsem úplně profesionální redneck tady v tomhle. Ještě kšiltovičku, sledujte, jo? Chceme ještě brýle. My color is blue, but my neck is red. Yes, to si myslím, že bude bomba úplně. Ještě bych to chtěl nějaký kovbojky a... Next one! Další outfit. Máme tady tyhle hnědý šortky. Už mi dochází šortky, protože mám jenom asi 2, takže už musím brát tady pracovní. Takže k těmhle šortkám, ať to nevypadá úplně jak někde do kanceláře. Přemýšlím, co si k tomu vzít. Tohle je outfit number 4. Co si myslíme? Kdo mi vidí bradavky? I don't care. No a jelikož tam budeme prostě vařit a dělat nějaký věci, že jo, každý den a v tom zase naopak, ty vole. Tak si potřebuji tady ty šortečky, ty vole, ty jsou úplně skvělý, ty jsou tak dobrý, volný, úplně dýchávám všechno, úplně všechno. Takže ty si beru jako outfit jen tak. No a kdyby byla samozřejmě zima, tak si vemu i dlouhý kalhoty, takže beru si tady tyhle karga, k tomu si vemu tady to hnědý tričko, takže něco takového a ještě si vemu mikinu k tomu, kdyby náhodou byla zima. Teď si ho nebudu dávat na sebe, protože by mi tady chcípl. Máme tady 24 stupňů v bytečku. Takže mikinu, tohle je můj outfit, kdyby byla zima. Pochodem nám tam má pršet, jo, takže jsem si koupil v sekáči ještě pláštěnku. Pláštěnku si berem taky. Tohle byl asi nejspíš outfit. Já jsem tiskárna na brýle úplně. Takže tohle bude outfit číslo 5, já nevím, brýle úplně nefiluju. Uvidím, já si bez tak vemu ještě dalších x tisíc věcí, které sem vám nevlezou.
Takže asi tady tohle video ukončíme tady. Děkuji za sledování tady tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo a jestli chcete další takový content, tak mi určitě napište do komentářů, napište mi, jaký kousek se vám líbil, po případě, jaký outfit se vám líbil nejvíc. Zapomeňte dát like, odběr, užijte si Colorsy taky, jestli pokud jdete. A u dalšího videa, čau!